Pokoj vám, všetkých zdravím a pokračujeme. E, Biblia hovorí, že ani brány pekel nezastaví církev. E, to znamená, že všechny věci spolupůsobí na dobré těm, kteří milují Boha. znamená, že církev bude pokračovat aj v tomto období. E, vyjadrím se k situaci, ktor, v které se nacházíme a dám nějaké usmernění. Hej. Prosím vás, za prvé... Dodržujte všechny pokyny rozumné, které zamezí šíření infekcie. To znamená, dodržujte veškeré předpisy, které nariadila vláda, umývajte se, dodržujte hygienu a straňte se večej koncentraci lidí a střetávajte se iba s těmi lidmi, o kterých viete, že, že se správají stejně zodpovědně. Ohledně této situace můžeme mít asi tři postoje. Jeden je krajně nezodpovědný, který se odvolává na to, že veď jsme přece veriaci, nemůže se nám nic stát. Toto já považuji za náboženskou hloupost, lebo, lebo Bože slovo hovorí, že darmo, darmo stráží strážce mesto, keď nestráží hospodin. Ale Keď stráží hospodin, to neznamená, že my strážit nebudeme. To znamená my, že my se nebudeme zprávat zodpovědně, nebudeme pokušat Boha. Například, keď, keď někdo má dom, tak ho zamkne. Že? A nepově, že, že, pane, chraň mi toto, tento dom, nechám otvorené dvere. Zrovna tak my zavřeme všechny možné dvere, aby jsme nepokušeli Boha, ale samozřejmě my důfáme na něho, na jeho, na jeho, ochranu, ale robíme všechno rozumné, aj to, co to, čo, uh, uh, máme robiť. Hej? Uh, potom je, prosím vás, postoj, do kterého člověk může, uh, může padnout, Nějakou nikoho neodsuzujem, ale tento postoj prostě je zlý a to je panický strach. Panický strach není vůbec k ničemu, vůbec tě neochrání. Naopak, naopak může, může ti způsobit velké problémy lebo strach je opakom věry, vůbec nič ti nepomůže. Hej. Navyše, keď někdo, já opakujem, může, může, se to stát, uznávám, hej. někdo například e, cítí, že má nějaké, nějaké problémy s dýcháním, hned ďábel mu pově, tak to je koronavírus, teraz zomře. No a e, pod vlivem tohto úlaku, e, Člověk vidí z tohto úhla celou situaci. Opakujem, nič ti nepomůže strach. Hej. Naopak, čím více bojíme, tím, tím otváráme tím veciám, eh, ku kterým, eh, ku kterým eh, kterých se bojíme. Hej. Toto je prosím vás v Jobovi v kapitole 3. A tu je napísané, čítám z králičtiny, nech je to také pestrejší, lebo nás pozerají aj bratia nebo anebo diváci z Čech. To zajistého, čehož jsem se lékal, stalo se mi a čehož jsem se obával, přišlo na mne. Neměl jsem pokoje, ani jsem se ubezpečil, ani odpočíval, až i přišlo pokušení toto. Víte, Job se bál a nic mu to nepomohlo. Další fenomén je, prosím vás, neširte paniku. Neširte paniku, zopakujem to znova, chápem, že se, tam, že se někdo možná do toho dostat. Prečo? Lebo jste krmili svoju neveru, svoj strach jste krmili, pozoráš všetky tě, všetky tě zprávy, z tvojej hlavy se to nafukuje, potom pozoruješ symptomy, Není to rozumné a vůbec není rozumné to šířit, formou sms e-mailu, e radšej, radšej se na poriadok a buduj věru, lebo ak nám něco pomůže, tak je to Boh. A ten, ten, postoj tretí je, rozumný, odporučám, to je postoj úplně triezvy. To znamená, my hodnotíme situáciu, hodnotíme ji jako skutečně rizikovou, ne nebezpečnou, ale odmětáme se panicky bát, odmětáme šířit strach. Radšej šíříme náděj, radši se odvoláváme na Boží slovo, ale prosím vás, dodržujeme všetko, co my z naší strany můžeme dodržet a všetko, co můžeme urobit. Mějeme si ruky, vyhýbáme se uh, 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 městem, kde, kde, je veľa lidí. Nevím, do jaké míry to je, či ještě, či například fabriky se zavrú, ale někde, někde, je to, někde je to velmi těžké. A aj keď k tomu dojde, nemyslím si, že je to dlhodobo, dlhodobo uh, udržatelné. Lidé musí chodit do práce, aby jsme mali čo jíst musí se vyrábět, musí se produkovat, musí se cestovat, musí například velká aglomerace Praha, Tokio, kde jsou metra, tak musí lidé cestovat se mnohými dalšími. Samozřejmě je to utlmené, omezené, ale prostě to, to tak funguje. A i když se to urobí a úplně všechno se zastaví tak, že budou lidé nějaký čas doma, aj tak, aj tak potom tie omezení nejaké budú. Takže my máme postoj rozumný. Veríme pána, nepokúšame. Veríme pána, preto sa nebojíme. Veríme pána a preto sa pozbuzujeme a nešírime paniku. Čiže ak budeš někomu volat, tak prosím tě ho povzbuď a něm ještě větší stres, lebo, lebo právě oslabená imunita, stres může, může celou věc zhoršit. Na preklenutí tohto, období jsem navrhl úplně jednoduchou věc, a sice, sice, to je v Biblii, a to je, to je tzv. malá bohoslužba. Hej, malou bohoslužbu, co mám na mysli, když se povie malá bohoslužba, je to v Matušovi 18. kapitole, 20. verš nebo kdežkoliv zhromáždí se dva nebo tři ve jménu mém, tu jsem já uprostřed nich. Takže já jsem navrhl něco také jako e, malé bohoslužby, co splňá vlastně e, například rodina. E, a i v rodině je možné urobit bohoslužbu. Lebo podle písma, kde jsou dvaja alebo traja, ale prosím vás, co to je bohoslužba? to je oddělený čas od toho obecného. Víte, někteří lidé hovorí, že, že bohoslužba je celý můj život, ale pán hovorí, že jsou určité okamihy. například modlitba je, modlitba těž někdo poví celý můj život je modlitba. Ježíš hovorí, že, že keď se modlíme, máme tento čas oddělit, zamknout za sebou obrazně e, svůj, pokoj a tak to se modlí. To znamená, aj služba nech nějaké nějaký vyhradený čas. V tomto období to může být úplně klidně jedna rodina, alebo lidia, se kterými se aj tak stretáváte, a jsou to veriaci bratia, tak majte spolu společenstvo, tak podle těch pokynů, kterých, kterých jsem, se dotkol nějakou minule, čiže nemusíte cestovat, nemusíte vycházet z domu, ale v rámci úplně toho nejbližšího okolí si urobte bohoslužby. Co má taká pobožnost za, za, program, o tom jsme hovorili minule. Za prvé modlitba, ano, modlitba je chvála uctěvaně a potom jsou modlitby prímluvné, za čo třeba se modlit. Prosím vás, aj tak nedávajte na prvé město zdravě, zdraví, zdravě. Zdraví. Dejte na prvé město, co čo, hovorí Biblia. A Biblia hovorí, že se máme modlit za v moci postavených. To znamená, že například na Slovensku větě, že byly volby, zostavuje se vláda za prvé. Za druhé je třeba, aby skutečně vláda mala bůdrost a vydávala správné rozhodnutí o tom, ako tuto situaci řešit. Víte, že je možné řešit tu zlé, alebo dobré. Hej. E, treba posilnit výrobu těch ochranných a, a desinfekčních prostředků a dát, dát e, prímerané e, nariadení. Potom samozřejmě modlíte se za zdraví, za ochranu vašu, za ochranu rodiny, církve, za ochranu Slovenska, Čech. Nech se pán smiluje a tato, tato rana nech je brzo porazená. Potom se prosím vás, modlíte za svoje financie, lebo, lebo čo si budeme nahovárať, samozřejmě, že, že tato situácia bude mať ekonomický dopad, zejména na tých, kteří mají malé nějaké, podnikanie, podnikání, malou živnost, něco vyrábají, něco predávají. Je to velice tvrdé, keď se v dobu nebude, nebude vyrábat nič, ale buďte dobrým mysle, prežijeme to. A i když dejme tomu trochu, ekonomika eh, ekonomika bude možná poškoděná, ale všechno se může vrátit do normálních kolejí. a potom nech všechno Bůh nám vynáradí. My máme stále nádej, že tým, který hleduje Bože Královstvo, tak Bůh se o nich stará. Či je taká situace, nebo taká. Takže Ale třeba se za to modlit, Alebo Biblia hovorí, že nemáte, lebo se nemodlíte. Takže na to, aby jsme my tu opatěru dostali, tak se modlíte. Hej? Abyste, abyste mali na, na pokrytí všetkých svojich potřeb. A potom samozřejmě se modlíte aj za, za rast církve, lebo církev může skutečně v toto období rast úplně, úplně bez problémů. E Dobře, potom, potom je e, důležitá koinónia, alebo společenstvo, aby jsme mali, e, já ja jsem například minule povedal, že e, tato situace může přispět k tomu, aby se utužili vzťahy, hej. lebo naše církev nebyla velmi naštartovaná na, na, to, na, na, ty pr, na ten přílišný důraz na, na vzťahy, ako se někteří pokoušejí, oni se skutečně iba pokoušejí, lebo tými pokusmi, e, ako to robia, nie, nie, je možné tomu dosáhnout. E, Sťahy se, se, budují pri práci, hej, pri tom, že naplňujeme cíle, tak tak Boh e, e, splňá prostě tu podmínku, že se vzťahy budují. E, na druhé straně teraz je teda si taká situace, že vzťahy můžeme prehlbiť. Hej. Takže zopakujem, s těma lidma kteří jsou důvěryhodní a zodpovědní, se kterými se běžně strtáváte s těma, máte aj bohoslužbu, nech se posilní vzájemné vzťahy. No a potom samozřejmě je třeba, třeba dávat učení, vyučování a, třeba dávat sociálnu, sociální aspekt. Zejména, prosím vás, ak jsou nějaký lidé, o kterých větě starý, hej? Pre, pre, Všelko jsem hovořil, že starí lidé můžou být e, e, skutečně doma sami, lebo tato skupina je ohrozenější, ostávají doma, chrání se, ale možno, že něco potřebují. Možná potřebuju nákup, možná potřebuju nějakou pomoc, možná potřebuju dost do lekárny a podobně. Takže prosím vás, církev, na to nezabudajte. Poslužte všech veducích, abyste si premysleli, či náhodou ve vašem okolí není nějaký člověk sociálně a který je na tom horší jako vy, a nějakým způsobem zkuste mu pomoct. Vyučovaně. Moje vyučování dneska bude na tému, kdo bude spasený. Lebo tak jako jsem už vzpomenul, v této situaci skutečně vela lidí se může zamýšlet nad smyslem života a my mu musíme dát správné odpovědi, respektive i on musí najít správné odpovědi na to, aby skutečně byl zachráněný, lebo cena jedné lidské duše je nesmírná. Takže prosím vás, spasení není žert, naše práce není žert, život církve není nějaká, nějaká společenská událost iba, alebo doplněk kultury, život církve je nesmírně důležitý. spasení je dole, najdůležitější zo všetkého. A i kdyby člověk získal všecko zlato světa, ale duše zatratil, nezískal nic. Takže musíme pracovat na spase vlastní duše a snažit se, aby i ostatní lidé byli spasení. Takže na to, aby jsme pochopili, jako člověk může být spasený, je, je možná dobré to, když si povíme, kdo spasený nebude. Hej. To znamená pasáže v písmu, kde je napísané, že ten člověk nebude spasený, ale nebude, alebo nebude dědit Bože královstvo. To znamená, že bude zatratěný. My jsme kresťaně a veríme večný život. To znamená náš náš život tu bude mít pokračování, a sice buď v nebi, nebo v pekle, toto hovorí Biblia. To znamená, kdo spasený nebude. Prvá Korinským 6, 9, 10. Zda nevíte, zdališ nevíte, že nespravedlivý dědictví království Božího nedosáhnou, nemilte se ani smilníci, teraz budu pomalu hovorit, ani modláři, ani Zložníci, ani měkci, ani samcoložníci. Ani zloději, ani lakomci, ani opilci, ani zlolejci, ani dráči, dědictví Království, pardon, dědictví království Božího nedůjdou. To znamená, že to je velice jasné. Ty definice jsou velice jasné, i když té výrazy jsou tam trochu archaické, ale myslím si, že je nemusíme nějak zvlášť vykládat. Takže títo ľudia království boží dědit nebudou. My chceme království boží dědit. Já chcem království boží dědit. Já chcem být spasený a dal jsem na to celý život. Mal jsem dobrý život před tím, jako jsem byl spasený, ale celou dušu jsem dal na to, aby som bol spasený. Celý, celý svůj život jsem zmenil proto, aby moji dušu zachránil. Čiže tyto lidi nebudou spasený. Potom je v Galackým 5. kapitole 19 21. Zjevní jsou pak skutkové těla, jenž jsou cizoložství, smilstvo, nečistota, chlipnost, služba, čarování, nepřátelství svárové, nenávisti hněvové, dráždění různice sekty, závisti vraždy opilství, hodování a věci těm podobné, kteréž kdokoliv činí, toť vám předpovídám, jakož jsem již prvé pravil, že království božího dědicové nebudou. Čiže tu máme další zoznam toho, kdo království božího dědit nebude. A potom bych ještě prečítal jedno, jedno místo z evangelia Marka a tam těž se vzpomíná, že některé lidé budou zatratěni. 16. verš, z 16. kapitoly. Kdož uvěří a pokřtí se, spasen bude, kdož pak neuvěří, bude zatracen. To znamená, že kdo neuvěří, bude zatracen. V, v jednoduchosti to znamená, že člověk, který se narodí, spasený není. Někteří si, si myslí, že všichni lidé budou nakonec spaseni, ale prosím vás, Bible hovorí, že, že člověk se radí, rodí do stavu zatratenia, lebo existuje dědičný hriech a ten spolehl, spolehlivě člověka pošle do pekla. A dědičný hřích se projevuje právě v tom, že člověk zomírá. Kdyby nebylo hříchu, tak člověk nezomírá, ale vidíme, že všichni zomírají, to znamená, že existuje hřích. A z toho právě nás je třeba zachránit. Takže kdo robí zle, kdo robí hříchy a ten, kdo neuveril, tak samozřejmě zachránění nebude a samozřejmě ten, kdo neuveril, nemá důvod nehřešit. A když někdo pově například, že on nehreší, on žádné hrechy nemá, klame, lebo všetci dobře víme, že, že jsme lidé, kteří hřeší. Čiže co je třeba na to, aby člověk byl zachráněný? Hej? Člověk na to, aby byl zachráněný, potřebuje počít slova života. Petr povedal Ježíšovi, ty slova večného života máš. Čiže Ježíš Kristus je slovo Božie a my potřebujeme počut slovo Božie, evangelium, které, nás zachrání. To je v Rímanom 1.16 a tam je, že evangelium je Boží moci na spasení každému, kdo věří. To znamená, že, že je potřeba, panu, je, je třeba počut Evangelium, takže, co to je Evangelium? Prosím vás, Evangelium je zpráva o Ježíšovi Kristovi, o tom, že člověk je hriešný o tom, že Ježíše zobral naše hřechy na seba a stal z mrtvých. To je, to je základná věc. Čiže za prvé je třeba počít Evangelium. Za druhé je třeba uvěřit Evangelium, lebo i taky lidé jsou, kteří Sice počuli evangelium, ale odmítají věřit, Ale e, e, některý přece jen uvěří, lebo keď sa, keď sa káže slovo Bože, káže se evangelium, tyto ľudia mají otvorené srdce, počúvajú, sú hladní, uznají, jsou pokorní, uznají, že jsou hřešní a potom, potom reagují na evangelium. Ako je treba reagovat na evangelium? to je v Rímanom 10, verše 9 a 10. Vyznášli ústy svými pána Ježíše a srdcem svým věříšli, že jej Bůh z z mrtvých spasen budeš. Srdcem se zajisté věří na spravedlnost, ale ústy se vyznává k spasení. Takže, takže je, keď člověk počul evangelium, je třeba ho přijat a je třeba pána Ježíše Krista vyznat jako svého pána. To je velice důležité a toto, toto prináša spasení, lebo je napísané, že bude spasený. Kdo vyzná Pána Ježíše Krista, kdo v srdci uvěří a vyzná Pána Ježíše Krista svými ústami, bude, bude spasený. Takže nech to vysílání vysílání a přispějí k tomu, že lidé budou zachráněni a spaseni. Velice bychom se těšili. Prosím vás, pište nám, tam dole preběhají stále, stále určité informace, kde nám můžete písať. Velmi rád budem počuť vaši zpětnou reakci. Napište nám aj to, ako tě bohoslužby proběhly. A kdo zachráněný není, tak prosím vás, reagujte na to. Je to, je to skutečně velice důležité potom jako člověk uh, přijme Žiše Krista, tak potom začínají v další věci. Uh, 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 skutky skutky 2 37 38 je napísané, když Peter kázal, tak někteří byli bodnutí do srdce. A teraz zase Kraličina to slyše vše, skormoucení jsou v srdci a řekli Petrovi jiným apoštolům. Což máme činit, muži bratří? A Petr jim řekl, čiňte pokání a pokřti se jeden každý z vás ve jménu Pána Ježíše Krista na odpuštění hříchu a přijmete dar Ducha Svatého. Takže základné tři věci je třeba sa pokrstit, urobit pokání a dostanete dar Svatého Ducha. Takže Přirozený člověk není spasený, hriešníci nebudou spasený, je třeba spásat zvonka skrze slova večné, v kterých je život, to je evangelium, potom je třeba vyznať toho, kdo je obsahem evangelia, pán Ježíše Krista, kdo je sám evangelium dobrá zpráva, to je Ježíš Kristus, a potom je třeba se dát pokrstit. A keď toto prebehne, tak potom další krok je, že přijmete svetého Ducha, to zase někdy na budoucí si, si uh, prebereme a potom dochází k zmeně života. Čo to znamená zmena života? Alebo aká je zmena toho života před tím, co jsem přijel že Krista potom? Je to jednoduché, začneš robit věci, které si do té doby nerobil, to je modlitba čítání slova, účast na bohoslužbách, pobožný život a přestaneš dělat to, co jsi doteraz robil. Toto jsou toto pravidla a prajem každému, abyste se v tom posilnili. Prosím vás a poslední věc. Současný církve je štědrost. je to plná Biblia. takže poprosím vás, abyste venovali pozornost tomu, účtu, číslo účtu, které je na dolní obrazovce. Haleluja. Prosím vás, jednu věc. Možná pozorá někdo, pro někoho, pro koho tyto myšlenky byly nové. Já bych se mu jednu věc. Já se budu modlit, lebo například nevíš, jako přijat Ježíše Krista, jako by mohlo, mohlo být reálné to, co jsem hovoril, a nikdo s tebou není. Pozeraš sám a potřebuješ pomoci. Tak já se budu modlit úplně jednoduchou modlitbu, která obsahuje všechny důležité věci, o kterých jsem hovoril. A ty se, ak s tím budeš souhlasit, tak, tak se modli se mnou a budeš vidět, že se volat čas stane. Takže, ak, se, ak má počuváš, tak se můžeme do toho hned pustit a povzde jednoduchou modlitbu, že Svetý Bože, děkujem tě za tento okamih a já vyznávám, že jsem hřešný člověk a uznávám, že za moje hřechy jsem mal být zatratený. Děkuji ti za to, že jsi za moje hřechy poslal svého syna a dal si svého syna, aby já jsem byl spasený. Drahý pane Ježíši Kriste, odpustí mi moje hřechy, lutujem jich a vyznávám těba jako pána svého života. Vyznávám, že Ježíš Kristus je Pán. Děkuji ti za to, že jsi vstúpil do mojho srdce. Méně Ježíš. Amen. Všechno dobré. Stretneme se v neděli o 11. hodině. Šalom.